Hezké odpoledne. Ano, hezký vlastně podvečer. Podvečer. Tentokrát teda točíme cestou z kafe. A točíme to na podruhé, protože já jsem sice jako chtěl se neudržel. Být pozitivní, no. Ale jednoho pána jsem tam označil za blba. No a tak to, jako... to sebereflexe musí být nějaká, takže... Takže k mé radosti podruhé. Točíme to podruhý, tak. Takže téma bez blba, ano. Ještě bych možná, teď se do toho skáču, my jsme se bavili dneska dopoledne, tak do mě šťouchni, kdybych se zase k tomu blbojtěho vracet, tak bych jako kopně řekl. Kopnu, no, šťouchnu. Tak. Bavili jsme se dopoledne o nějakém tématu a ty jsi říkal, že teda máš samý negativní nebo samý... Tenhle týden je to šílený. Jedno negativní šílený. Téma za druhým, jo? No a tak jako úplně nechcem negativní, tak jsme pak pátrali, co by mohlo být pozitivní téma. No a vypátrali ten blb jsem vlastně já, protože ty jsi přišla na to, co jsem měl takhle před očima a vůbec jsem se to neuvědomil. No, tak ono to možná souviselo s tím, že jsme oba byli nejdřív negativně naladěný, že tam na tu akci jako musíme, že to bude takový jako pro každýho z musu. No. A jako... Nebylo to úplně pozitivně komunikováno předtím. Jasně. Takže jsme v úterý se zúčastnili roadshow na pracovišti krajským na NPI. Bylo to celorepubliková věc na každém krajském pracovišti. Jmenovalo se to jako roadshow pro ředitele, ale prostě tam přišli lidi, nejenom ředitele, ale přišli tam zástupci. Učitelé, prostě ICT koordinátoři, prostě koordinátoři všichni. ŠVP, prostě... Kdo o to projevil zájem. A já už jsem dlouho nezažil tak strašně moc pozitivně naladěných lidí dopředu. Představte si dva týdny, na konci roku. Dva a kus týdne před Vánocemi a oni přijdou dobrovolně, odpoledne a fakt to bylo, už když já jsem tam přišla o chvilinčku později a byla jsem teda překvapená tím, jak ty lidi poslouchaj, jak jako prostě opravdu z nich vyzařovalo to, že jako, nechci říct, že se těšej, ale... Já myslím, že se těšili, že někteří tam přišli, jo. Prostě opravdu, jako, já bych říct, tam přišli tak trošku odpočnout v tom smyslu, že se třeba těšili na to, že tam budou sdílet zkušenosti s ostatníma a byla tam prostě strašně pozitivní atmosféra. My hned řekneme, proč to říkáme, proč mluvíme konkrétně o ty roadshow, jak to souvisí se sociálními sítěma. No, ale já bych ještě chtěla dodat, že i to, že to moderovala, že jo, šéfka, tak i to bylo takový pozitivní. Markéta. No, jasně. Hele, na rovinu je to o lidech, jako vždycky všechno. A bylo vidět, a to jsem si já uvědomil, že... A vůbec jsem tam nechtěl jet na to krajské pracoviště, ale uvědomil jsem si, že ty lidi prostě rovně teďka. Rovně doleva. Přátelé, jedeme po kruhém objezdu pro velký úspěch opakovaně a tomu se říká slangem ministerstva opakovaná intervence. Tak. Ano, takže mě za chvíli bude špatně. Ne, dobrý. Teď už nebudeš kroužit, tak. Jo, dobrý. Tohle natáčení nás vyjde na strašný peníze, protože jsme právě v Dobružce a tady... Ne, objíždíme ten radar přece. No, tady mají takový šikovný... Dva radary. Radar. Ale koukám, že ho mají tady taky nahoře. No. Tak. A tady je 30. No. Tak zpátky k tomu tématu, že jo? Ano. No a bylo to zkrátka strašně pozitivní setkání, kde se díky prostě i organizaci těch... No, jako organizátorům jako tak, podařilo jako naladit lidi, takže chtěli diskutovat. A nebáli se říkat, že ty věci, které třeba teďka řešej, tak jim tak úplně jakoby nejdou. A že mají teda taky někdy nějaký problém, že jo? Jo. A došlo tam k mnoha pozitivním momentům, o které se s vámi rádi podělíme, že? No, určitě. Já jsem třeba takový, jak jsem říkala kolegovi Jiráskovi, že jsem takový přicmrdovák, protože on je ten hlavní konzultant ŠVP a já jsem teda jen na první stupeň nebo malotřídky a on když jako měl prezentaci a povídal, tak já jsem si v duchu říkala, no co zbyde na mě, co tam teda budu dělat a pak mě napadlo ukázat teda OrgPad, kde je mapa k digitálním kompetencím. No a
to jsem nečekala, že to bude mít takový ohlas, protože ten jeden pan ředitel teda říkal, že by bylo dobrý to udělat i pro druhý stupeň. No a ty jsi potom ještě zdůrazňoval, že tam padlo... No mě ta věta utkvěla prostě no, od té doby na ní myslím. Já ti ji nechám. Pořád na tu větu myslím. Tak, jo. Tak, no. Takže jenom ta mapa v tom Orpedu, my vám ji dáme do popisu, abyste viděli. A jestli nevíte, co je Orped a jestli nevíte, co je EŠVP, tak na rovinu vůbec to nevadí, vůbec to nevadí. No tak koukají se na nás i lidi, který prostě třeba neučej, jo? Zase je potřeba si říct, že my už jsme tak slavní, jo? Jo, jasně. Ostatně já si myslím, že my už bychom pomalu mohli začít mít i nějaký hvězdný manýry klidně, jo? Já se tomu vůbec nebránil. Aby nám neklesl ten odběr, jo? Abychom zase nebyli pod tisícovkou. Tak, dobře. Takže. Hvězdo. Ne, tak dáme to, ale bez legrace. Tím chci říct, že prostě tam je úžasná jedna věc. Pak se dostanu k tomu pánovi. Že to EŠVPčko tam vidíte jakoby... Školní vzdělávací program. Všechny ty podle témata. Prostě něco, podle čeho jede ta škola. Což a dělá si to sama. Dost jako složitá záležitost. Hodně. A je to neuvěřitelně provázaná věc. Jeden předmět je provázaný s druhým. Mělo by být. Mělo by to tak být. A říkali jsme, že jsme pozitivní. Že ano, tak je to. Je to a, ano. Ale zároveň je to dokument, který je třeba vidět i jako v těch nejpodrobnějších detailech, pokud je potřeba. No a v tom Orpedu vidíte obě dvě ty stránky. Můžete tam mít ten odstup, ten nadhled a vidíte tam všechny ty souvislosti. A když jdete do detailu, tak prostě zároveň máte ten detail a zároveň vidíte ty vazby na ty ostatní. A ten pán řekl, tohle je jediný správný formát, ve kterém by mělo být EŠVPčko. No, protože ještě doilustruji, že větší školy mají řádově stovky stránek EŠVPčka, to znamená, že jako orientovat se v tom, budu pozitivní, orientovat se v tom je docela problematické. A je to vždycky v nějakým debilním systému, kdy prostě máte takovejhle nějaký jako jenom okýnko, kterým se prostě koukáte no, na není, ten je to, svůj... Není, je to dokument v PDF-ku třeba no, na stránkách školy. No buď, nebo je to v nějakým to, no nic, ale to už jsem to... V inspisu. Jo, no. Takže, ale jako... Jestli pořád budeme žvanit o tom, že je potřeba vidět ty věci jako v souvislostech a tak, tak tohle je prostě geniální věc. A já se k tomu pánovi připoju. On říkal, že je škoda, že teda ten druhý stupeň tam jako není. Ty seš prvostupňová, no. Já jsem středoškolský. Takže tam je díra. Takže tam je díra. Takže bychom... Výzva, challenge. Myslíš přes Vánoce. No. Ne, že klidně založíme mapy pro druhý stupeň, ale jako nezvládnem to udělat. Pokud máte tip na člověka, který by nám s tím chtěl pomoct, anebo byste se třeba rádi dobrovolně účastnili. Já bych vám třeba poslal třeba podepsanou fotku, já nevím. Koč, sebe. Třeba screenshot z natáčení. No. Ne, ale vážně, bylo by fajn, kdybyste o někom věděli, kdo by třeba byl ochoten na tom spolupracovat, tak si myslím, že by nám to mohlo jako všem strašně moc pomoct. A že by to zkrátka od řečí přešlo k činům a že by to třeba předběhlo leckerý, řekněme, aktivity oficiálních orgánů. Ano. Tak, no. Pozitivně. A tohle to je ale mimochodem práce vlastně ministerstva, že no, vašeho úžasného týmu, takže jako proč to nepochválit? Jo, jako jo. Je fakt skvělá, jo. A pokročujeme v krasojízdě, jdeme za dalšími pozitivními momenty, že jo, z toho setkání. Ano. No, tak co ti tam třeba ještě udělalo radost? Chlebičky. Jo, a to je přesně, hele, a víš, že jsem strašně rád, že to říkáš, to je přesně ono. O mně je známo, že jsem jakoby perfekcionista, detailista, že jo, až s tím ano, tady nějakou kašlu. Ano. A já vždycky říkám, tohle je nejvíc důležitý, jo. Nebo takhle, je to něco, co se rozhodně nesmí podcenit. Pro mě třeba jako pro lektora je to brutálně důležitý, když někam přijedu, jestli si tam jako můžu dát, jestli tam už je třeba voda, chlebíčky a tak, tak to celkovo, to ti o ty akci řekne strašně moc. No hlavně to naladí i ty účastníky, že tak. Jo, že když je to dobrý, tak prostě ten dojem to ještě povýší. A tam jo. Se povedlo vytvořit takovou, jako řeknu, bez nadsázky atmosféru v podstatě vánočního chlebíčku, jo? Vánočního večírku, že jo. Vánočního, jo? Přesně, jo, protože pohodová tam atmosféra. I tiramisu bylo. I tiramisu, jo. A dobrý, a ne takový to umělý, stužený, jak to známe, jo, no, prostě ale, fakt dobrý. No, tak ty vojídle, já teda chci říct, že tam jeden pan učitel nebo ředitel přines ukázat učebnice, informatiky, jako podle kterých jedou, a prostě rozproudila se tam živá diskuze a výměna vlastně zkušeností. Takový letrh nápadů, zkušeností, a nebylo to zdánlivě, nebylo to jenom kvůli tomu NPO. Byla tam třeba moje bývalá studentka, dneska úplně skvělá učitelka, Karolína. No, jo? No, no. Karolínu moc zdravím.
A ta říkala, je, tak my teďka máme nějaký prachy z nějakého jiného zdroje, jako, a že chtějí koupit něco. A zase jsme už diskutovali, co by si mohli koupit. Jo, co, aby no a to... tam jeden pan učitel, ředitel Zem Žán, si myslím, z malotřídky, tak taky ukazoval Emila, ukazoval i jaký roboty mají, takže jo, a kde je schání a za kolik je schání, prostě jako opravdu praktický zkušenosti se předávaly. Jo, jo, jo. No a taky to trvalo, jako mělo to končit v 5 a odcházeli jsme někdy před 6. No, dobře, ok, pro mě pozitivní další věc bylo prostě vystoupení pana Jiráska. No jasně, jo. Tak jako... A to bylo úžasný, naprosto úžasný. Jednak odborně tomu není co vyšnout samozřejmě, protože on je, myslím, bývalý ředitel, že jo? No, dlouholetý ředitel. No, on prostě věděl, o čem mluví, to bylo jako jasný. A druhá věc, on mluvil velice tak jako přátelsky, ale hlavně on nic nelakoval na růžovo. Přesně. A říkal, že... já vím dobře, jaký problém, nebo řekni to ty. Ne, říkáš, tak jako, řekni to ty, jo, prosím. No, ne, ty jsi takový komunikativnější. Tak to řekni. No ne, že jako moc dobře ví, jaký problém, na jaký problémy můžou narazit a že je to normální a že prostě ta cesta jejich taky nebyla úplně jako rovná, že taky říkal, kolik tam měli skupin na tvorbu toho EŠVP. No a co mě teda jako potěšilo, bylo to na závěr, potom on tam měl svý ovečky, to znamená ředitele, se kterýma už konzultoval a ty vlastně sdělovali své zkušenosti a říkali, jak oni postupovali a jak teda to není jednoduchý, jo? No. Ale současně, že se to dá jako vytvořit. No, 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 a přesně, a mně se hrozně líbí, já jsem tě už to řekla, ty, protože ty jsi méně ukecená, jdeš jako víc k věci a takový kompaktnější od tebe. No, a prostě mně se líbilo, jak on jako říkal, no tak jako ne, že bych jako naivně předpokládal, že někam přijdu a tam mě prostě přivítá, jak je to. Jako takhle, jo, já to zkusím, abych, když takhle mě šťouchni, pořád ano, máme ano, tu dohodu. Ano. Jako byly tam i takový momenty, kdy jsem si jako říkal, že je to až jakoby přehnaně pozitivní, jo, že mám takovou zkušenost, že některé školy prostě říkají, no u nás je to všechno v pořádku, jo, u nás, my už samozřejmě jsme dál, už to máme roboty, tohle to máme, tamhle to máme a hlavně se neptejte, jo. Takže, no ale to tady nebylo. To tam nebylo. Já si pamatuju na tu jednu paní ředitelku, která říkala ty své zkušenosti a pak ještě jsme měli takovej soukromý hlouček o přestávce a ona říkala, no my stejně ještě tohle zvažujeme a tamhle to, jo, no. A bavili jsme se dál, co by se dalo, jo, takže určitě nikdo tam neříkal, že to je jednoduchý hned a že to má všechno hotový, jako jo. A taky tam pravo. Se projevila taková ta věc, já to nechci nějak hodnotit, to vůbec ne, ale prostě existuje i myšlení, že jo, kde už jsou jako vzorový ty EŠVPčka, jo, a teď jako takhle. Tak to myslíš, že nikdo neříkal, co to rolo. No tak prostě takhle, já jezdím po školách, které jsou prostě, jako řeknu milosrdně, na začátku, jo, s tím. Ale oni si samozřejmě, prostě, protože potřebují nutně papežtější než papež, tak si samozřejmě zvolej to, jak se to jmenuje, to nejpokročilejší. Kreativně vpřed. Kreativně vpřed, jo. Nebo odvážně vpřed, nebo něco takového, že jo. No a teď jakoby říkám, no a to chcete udělat takhle. A to, jo, samozřejmě. A hlavně se nás už na to neptejte. No já bych spíš řekla, že tam byli lidi, kteří sice ty EŠVPčka prošli na tom e-myšlení, ale že právě neudělali to, A to já prostě chtěl říct tohleto, že oni mají pak strach z toho, že když to udělají to kontrol-C, kontrol-V, že se jakoby držej slepě toho vzorového EŠVPčka, že to není inspirace, ale jako dogma, když, a oni pak něco třeba nevychází hodinově. No, co hodinově, ale jako pak záleží, kdo to učí a ten najednou narazí na nějaký problém, že tohle úplně nejde, že? Já jim říkám, a tam jsem to řekl taky, no jo, teď je to prostě jakoby jenom inspirace, no. A vy samozřejmě si to ten rok vyzkoušíte. No, to se mi právě líbilo, že tam někdo říkal, no, my v tom jedem, ale neoficiálně, na černo. No, my jsme si to zkusili napsat, tak. Teď si to zkoušíme učit, no a od září pojedeme na tvrdo, ale budeme mít za sebou tu zkušenost. A já prostě můžu říct odpovědně, že všechny školy, s kterými jsem se mluvil, a už to zavedli podle těch vzorových, jo, myšlení, no. A to není nějaká úražka těch autorů, oni to taky mysleli určitě, tak oni pak řeknou, no ale trošku jsme si to museli tamhle poupravit, tomuhle se věnujeme víc, tamhle to jsme vypustili. Já,
já mám tu zkušenost, jakože, nebo je to jedna škola, že prostě to vzali, použili tohle a vlastně to nikdo na prvním stupni nechtěl učit podle toho. No a tak jako ten, kdo to učí, tak se v tom trošku plácá. No jasně, no. Jo, protože to není jeho parketa úplně, ta informatika, a jako... A co bychom si říkali, ono, aby tam byly roboti nabitý, tablety, tohle prostě... Ale mi se líbí to prostě takový to, já už jsem říkal to v jednom našem dílu, jakože my v Češi jsme mistři v těch, že si sami umíme hodit ty klacky pod nohy, jo, že jako tak s tím začínám, učitelky se toho bojejí, učitelé taky, ale já si tam prostě dám to kreativně vpřed. No, no, ale já jsem chtěla říct, že prostě to není jednoduchý, aby všechna ta technika fungovala, aby teda, jo, jako třeba prostě chci to použít, teď ten tablet bude vybitej, no a co udělám, naštvu se, že jo. Takže, musím se na tom vykašlat, no, to je to, no. Jo, a už no. To je překážka taková, kterou si vlastně sami vyrobíme, jo, ale... Ale to sami já říkám třeba, a ty jsi na to vlastně nějaký přivedla, jo, že se ptají v školy hodně, jestli si mají koupit Lego. No, a počítat kostičky. A já jsem zjistil, že jsou jakoby vlastně obrácená Gaussova křivka, že jsou dva extrémy, pokud jde o Lego, jo? Protože jako já mám Lego rád, že? Já ho miluju, jo? No. Ale prostě jsou školy, které Lego už mají a jsou na ně jako mentálně nastavený, jsou na to zvyklí. A těm říkám, jo, tak si kupte něco, co je kompatibilní s Legem. A jsou školy, které Lego nesnáší, protože řeknou, my jsme otroci kostiček, my pořád... počítáme kostičky, jestli prostě nechybí nějaká v té stavebnici, a to mi dělat jako nechce. No ale jestli si s vším tak něco podobného tam padlo na týlo, čo? No, a to jsem právě chtěl říct, že to je v pořádku, ty dva kusy, jo, jsou. Jo, každý prostě si vybere, jo, to, co mu sedí, to, co mu, jo, jako je bližší. Jo. Jo. No a tak pokračujeme ještě v těch pozitivních věcech, ještě chvilku, jo. A ta roadshow, to už jsem asi to říkal, já nevím, jak to točíme po druhý, děláme tu opakovanou intervenci, tak... Aby nebylo po třetí. No. Jo. Já si hlavně zase nesmím rozhohnit kvůli tomu wellbeingu, jo, rozumíš, jo? Jasně. Tak prostě tohleto je zkušenost, kterou mají všechny ty pracoviště, protože my jsme si tam posílali různýma messengerama ty fotky z těch ostatních pracovišť. Všude těch chlebíčků, no. Chlebíčky taky, jo. Všude byly hezký ty chlebíčky, všude byly někdy měli třeba. Ale Hradci nejlepší. Hradci samozřejmě nejlepší, to je jasný, jo. A, ale potom jako vlastně třeba pak byly takový ty hlasy, jakože no my už musíme domů, protože už zavírají budovu. Jo, víš, no, že ty lidi jako... tam pořád zůstali, jo. Že to bylo hrozně fajn, no. No a už to vlastně celý říkáme, že bychom asi taky měli říct, ne? No tak to ne, řekni ty. A ještě k tomu wellbeingu teda, no, protože tak to je... Já chci říct, že se opět ukázalo, že prostě když se s těma lidma mluví... Česky? Ano, tak aby se z nich nedělali blbci a prostě aby tomu rozuměli. Tak kolikrát je to ten největší problém, jo? Protože pokud řeknu, že dostanete peníze dvakrát, tak je to něco úplně jiného, než řeknu, že se jedná o opakovanou intervenci, jo? A to ty lidi už se naježejí dopředu, že jo? Jasně, dneska se ti opakovaná intervence ráno nepovedla mi říct s tím štrudlem, viď? Ty, ale nevím, jestli jsme to už neříkali teďka, nebo... Já myslím, že ne. Jo? Tak... Jo, no, tak já jsem chtěl dneska zavtipkovat, protože Martina mi udělala vynikající štrudl. A já jsem no, ten nebyl původně pro tebe, no, ale no, to je jedno. Našeho kamaráda Honzu Adama, který jsi měl stavit. Takže Honzo, já ti děkuji, že jsi se k nám chtěl stavit, protože já díky tomu jsem mohl mít čtyři patky. Patky, jo. Opakovanou intervenci čtyřikrát. Intervenci, jo. Prostě opakovaně jsem si k tomu dal i kávu, jo. A prostě bylo to super. Prostě opakovaná intervence není úplně jasný výraz. Ano, jo, a zkrátka, když se těm lidem, a to je stejně jak s tím wellbeingem, prostě debilním, jo, no. Myslíš to slovo? To slovo, ano, to slovo, jo, prostě to jsou už, půlka lidí už je naježených dopředu, přitom kdyby se to jim to řeklo úplně normálně a vysvětlilo, co to vlastně, k čemu to je, že to je něco, co je výhodný pro děti i pro učitele a že to rozhodně není nějaký zase jako amerikanismus a prostě a tak dál, jo, na kterým si akorát všichni chtějí namastit prostě kapsy a to, tak prostě spíš jim řekl, hele, tak uvažujte o tomhle. Ono teda upřímně, mi se hrozně líbila jedna paní ředitelka, když jsem tam byl, tak říkala, víte, ono nejlepší wellbeing by byl, kdyby jsme mohli jenom učit, jo, to by bylo jako, to by byla jako topka, jo. To vystihla, no, přesně. No, no. Já s tím jako souhlasím, ale zároveň se prostě tam jako nechci nějak jako vysmívat, nebo prostě chápu ten pojem, jo, ale chápu ho jenom, protože jsem se tomu věnoval docela intenzivně.
a musel jsem jako projít tou bariérou těch, no je to jak s tou opakovanou intervencí, no, jako, musel jsem se podívat, o co teda opravdu jde a že to třeba nakonec není tak blbý, i když samozřejmě jako vždycky všechno záleží na tom, kdo to veme do ruky, že jo. No. Holt jsme lidi. Tak, tak jo, no, doprava. Ale no. To taky. Ale my bychom měli říct, proč vlastně o tom všem mluvíme od začátku, že jo? No, protože to byl pozitivní zážitek. Jasně. No. A protože tenhle týden extra se to teda ukázalo na těch sociálních sítích učitelských. Doprava? Doprava. Jo. Říkala jsem doprava. Aha, promiň. Opakovaná intervence doprava. Ano. Já získal pocit, že takového jako, můžu říct, trochu zmaru. Že fakt těch negativních věcí bylo strašně moc. A že bylo vidět, že lidi jako já se k tomu ani nechtějí vyjadřovat, protože prostě, my jsme taková ta mlčící většina, prostě, jo? No, no a to pak jako, vede k tomu. No, já vím, jako já se vlastně k ničemu na netu nevyjadřuju, ale ty se vyjadřuješ, ale bavili jsme se, že prostě jsou momenty, kdy se nechceš taky vyjadřovat. No, nechci se nechat ani vlastně zatáhnout do té diskuze. Tam, tím pádem jsou tam vidět jen ty hejtři, že jo? Jen ty, no, já bych řekl, převážně, ale i takový hejtři. Ty... musím si zazdávat pozor na jazyk, ano, že ano. Jo. Nekopu do tebe, ale... Takový ty jako oblíženci, jo, jako takový ty prostě jakoby zastánci těch jakoby starých, dobrých pořádků a... no, nic, jo. Prostě není to vzorek většiny, jo. Ano. Což třeba pro mě je špatně, protože já nerozlišuju jakoby sociální sítě nebo jakoby ten reálný život. Já to jako ani oddělit neumím prostě, jo. A... Což se ukázalo nedávno, protože byl jsem na takové konferenci k Orkpedu a tam jsem teda zpíval takovou sprostou písničku, že jo? No, to... A už v ten moment, kdy jsem ji zpíval... Tak už ti to docvaklo. Tak dneska, když děláš cokoliv na veřejnosti, tak automaticky musíš počítat s tím, že to někdo vezme, nahraje na mobil, vytrhne to z kontextu, to tak prostě jako je, jo? No, tak oni se mě pak jako ptali, jestli to můžou zveřejnit, že by se jim to jako hodně líbilo, to zveřejnit, tu písničku. Odkaz dáme zase do popisu videa, jo, protože to jako, kdo tohle ještě neviděl, tak to jako, jasně, no. Opravdu byste přišli o hodně. No a tak to zveřejnili, já si říkal, že teď se mě nemusíte ptát, to prostě jako já jsem na veřejném prostoru něco řekl, byly tam kamery, no tak jako... Tak už s tím počítáš. Tak už s tím počítám, no. No a právě, že tenhle ten týden to tak jako takový, že člověk má pocit z těch sociálních sítí, že prostě ale jako teda špatný. No. Jedno ti musím říct, že jsem četla včera článek od Kamila Kopeckýho, no. A to jako nemám pocit špatný, protože to byl tak hezky vysvětlená umělá inteligence na příkladech, ano, to je, opravdu na praktických příkladech, že jako fakt klobouk dolů. Ale přesně o tom jsme vlastně mluvili, že prostě on přispůsobil ten no, výklad cílový opakovanou intervenci, ano. Jo. No. A prostě je to vynikající článek pro lidi, kteří vůbec o inteligenci umělí nevědí. Nic. Jo. A opravdu jako... A můžou to úplně v klidu použít jako takový vstup do toho světa a je to pomocí jako fakt praktických příkladů. Jo. A je tam i odkaz, tuším, na tu publikaci, kterou vytvořili. A to si nejsem jistý. Myslím si, že to tam jsem někde viděla. Jestli myslíš takovou tu publikaci od těch, teďka to PDF. No, to PDF. Tak zase dáme to. Dáš pod. Jo, takže to jakoby jde, že jo. Docent může napsat normální článek pro normální lidi, že jo. Ano. Protože je chytrý zkrátka, jo. A protože nemakluje na ostatní, jo. Takhle jednoduše to jde, jo. Tak jsme skončili v podstatě pozitivně. Ano, takže prostě ta realita zase není tak špatná. Takže roadshow byla podařená akce a vlastně za ní moc děkuju. No, já taky. A děkuju těm lidem, jaký byli a těším se, že se třeba s některýma ještě uvidíme, protože byli tam takový dva pánové ředitelé. No já určitě, protože 21. prosince jedu do Dolan. A ten jeden říkal, no nebudem si kazit svátky už teďka, ale zjistili jsme, že jsme tady jako 5 minut po 12, takže... No, ale bylo to všechno v klidu a bude to v klidu. Jo. Tak jo, mějte se hezky. Zdravíme vás. A mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.